Dobré i špatné zkušenosti mají dívky, které se rozhodly pracovat jako au pair v zahraničních rodinách. Slečna Jana má 3měsíční zkušenosti z pobytu v anglické rodině. Jak se toto slovo dá přeložit volně do češtiny? Au pair znamená v podstatě chůva k dětem. Pro tuto práci platí určité specifické podmínky, co všechno člověk musí podniknout, aby se stal au pair a co musí splňovat. No především musí být 17 až 27 let, může to být jak chlapec, tak dívka. Nesmí být ženatý nebo vdaná, nesmí mít děti. Je zde vyžadována určitá minimální znalost angličtiny, ale často se stává, že tam jezdí lidé jako au pair bez jakékoliv znalosti angličtiny a naučí se velice rychle mluvit. Kde se dají získat kontakty? Nejjednodušší, jak se dostat do Anglie, je přes agenturu. Pokud vím, tak kopřenicou jsou také agentury, přes které se člověk může dostat do Anglie. Jakým způsobem je možné vybrat si rodinu? Záleží to na té slečně, může si ji vybrat sama nebo jí je rodina přidělena? Rodina je slečně přidělena, ale slečna má možnost odmítnout tuto rodinu. Vy jste měla samozřejmě dobré zkušenosti, jak jste říkala, ty špatné se zapomenou. Jaké bylo počáteční zžívání se s Angličany? No, první týden, přiznám, nebylo nějak lehký, ale potom už jsem se aklimatizovala a bylo to bez problému. Ve zkratce vaše pracovní náplň? Moje pracovní náplň, ráno pomoc se snídaní, pomoc v domácnosti a odpoledne volno, večer pomoc s koupáním. Samozřejmě, že jste tam nebyla sama, bylo vás více z České republiky, znali jste se? Samozřejmě, v okolí Londýna a v jižní Anglii je mnoho operek z České republiky, také ze Slovenska, z Polska. Tyto operky se poznávají hlavně ve škole a tvoří po určité době určitou komunitu, drží pospolu, pomáhají se v nesnázích, pokud má některá dívka problémy v rodině, doporučí třeba jinou, zkontaktují s jinou rodinou. Co všechno vám pobyt přinesl a jak zužitkujete své poznatky do příštích let? Dokonalila jsem se samozřejmě v angličtině a pokud mohu soudit po reakci okolí, když jsem se vrátila, tak jsem byla více asertivní, více samostatná. Chystáte se znova? Ano, chystám se znova. Nejbližší době bych měla odjet znovu. Na delší dobu do Anglie tentokrát. Říká se, jak si kdo ustale, tak si lehne a že to ležení nemusí mít zrovna nejpříjemnější polohu, dokazuje ložnice, která vznikla v přízemí domu číslo 1197 na ulici Francouzské. Bývalá ubytovna byla v roce 1992 převedena z Tatry na Rekaz. V objektu je 62 pokojových bytů s kuchyňským koutem. Sklepní prostory domu zřejmě slouží jako ubytovna pro bezprizorní nájemníky. Je až s podivem, jak nezvaní hosté dokázali sklep zdevastovat. Celý suterén odporně páchne a vypadá jako po bombardování. Ovšem je i věcí samotných nájemníků, že situaci nechali dojít tak daleko. Výměna zámku zřejmě není řešením, protože kdo chce, ten se do domu stejně dostane. Nájemníci nevyvíjejí potřebnou aktivitu, jak sklepy opět civilizovat, takže se zásadním řešením bude muset přijít správce domu firma Rekaz. Do 27. února 1998 je pro vás ve výstavní síni na Staré poště v Novém Jičíně připravena expozice fotografií na téma Big Beat. Mnohé z fotografií jste již mohli vidět na stránkách Kopřivnických novin, protože jejich autorem není nikdo jiný než šéfredaktor Kopřivnických novin Tomáš Kosek. Pracujete jako šéfredaktor Kopřivnických novin. Ovlivnil vaše práce, vaši výstavu? No tak moje práce přímo výstavu asi neovlivnila. Ale myslím si, pokud tam lidi přijdou, takže najdou některé fotografie, které třeba měli možnost vidět v novinách, ale vzhledem k tomu, že ty zvětšeniny jsou jako mnohem větší, než s čím se setkávají v novinách, mnohem kvalitnější a jsou v jiném prostředí, takže to na ně asi zapůsobí trochu jinak. Jak jste vybíral téma výstavy? Tak téma výstavy vyplynulo nějak z toho prostoru, který pro výstavu byl určen. Jo? Mohl bych tam vystavovat jako jakýkoliv jiný obor nebo zaobírat se jiným tématem, třeba sportem nebo divadlem, ale řekli jsme si, je to klub, kde se hraje, koncertuje, takže tam dáme výstavu o Big Beatu. Jak dlouho už fotíte? No, tak asi od 14 let, takže takových 15 roku. Máte nějaký svůj stálý zdroj? Informací, svůj zdálý zdroj, kde můžete čerpat nápady? Kde můžu čerpat nápady? No tak myslím si, že všude kolem sebe. Ono to vyplývá z toho, co se vlastně děje, takže tady ta fotografie je víceméně novinářská, jo, tam je omezená na jedno téma, na nějaké umění, jo, na kulturu, je to Big Beat, takže
podle toho, co se děje, tak inspirace. Máte svého učitele? Svého učitele nemám. A idol? Idol? No, tak těch je spousta, jako asi všichni dobří fotografové. Kdybyste přiblížil trošičku svou techniku? Jak to myslíte, techniku? Podle, jak, na co se specializujete ve fotografii? No, asi převážně na dokumentární fotografii, ale nemám jako vyhraněný záběr, jo. Dělám i reklamu a další věci. Uvažujete i o tom, že byste udělal barevnou výstavu? No, uvažuji o tom, ale ne asi výstavu na tohle téma. Muselo by to být jiné téma v jiném prostředí. A co chystáte do budoucna? Do budoucna, no tak těžko říct. Myslím si, že nějaké výstavy se objeví, ale záleží to na penězích taky. Zatímco většina kopřivnických školáků strávila poslední den prvního pololetí opět ve školních lavicích, děti ze základní školy Náměstí se proháněly od rána po ledě zimního stadionu. Po úspěšném ohlasu v loňském roce oslavilo polovinu školního roku všech 364 žáků i učitelský sbor na ledě. Vyučování se ovšem lišilo od běžného dne. První hodinu měli žáci krasobruslavskou exhibici, následoval rejmasek s hodnocením, volné bruslení, minihokej s metlami a školní den byl završen hokejovým utkáním mezi rodiči a pedagogy proti hokejistům juniorům. Novým nájemcem lyžařské chaty v Kopřivnici se stala firma Fotomorava a ta hned na poslední lednovou sobotu naplánovala svou první akci Zlatokopeckou výpravu. Dají se pořádat zlatokopecké výpravy ve sněhu? Samozřejmě, protože tenkrát, když v polovině 19. století zlatokopecké výpravy začínaly, tak vždycky to bylo ve sněhu, protože tam vlastně sníh byl celý rok v podstatě a jaro trvalo možná 2 měsíce. Když se řekne zlatokopy, určitě hledají zlato. Kde se tady vezme zlato a kdo ho hledá? Hledají ho děti, hledají ho všichni rodiče, i my ho hledáme. A jsem přesvědčený, že ho najdeme určitě, 100%. A jaké jsou pravidla? Pravidla soutěží určil ředitel soutěže a to si s dovolením dovoluji, že jsem to já teda. A jsou velice jednoduché a bodujeme prostě podle našeho uvážení a podle kategorií dětí, věkových kategorií a hodnotíme taky to, jak se dítě snaží a jak vypadá prostě při tom prostě to nadšení, to všecko. Jak bude pokračovat zlatokopecká soutěž? Bude trvat celý rok? Určitě bude trvat celý rok, tak jako jsme napsali, tak to bude, protože to je co je psáno, to je dáno. A myslím si, že každý, kdo přijde, po každé, každý víkend nebo každý druhý víkend, když uvidí někde nějaký letáček, tak vždycky může přijít a zažije to, co ještě nezažil. Příznivci Bílé stopy mohli otestovat své síly a schopnosti poslední lednový den ve Veřovicích na 2-hodinovém běžkařském maratonu. Organizátorem tohoto maratonu je lyžařský klub z Veřovic, který už má za sebou téměř 60-letou historii. Jak kdy se běžel první ročník a jaké jsou jeho pravidla? No, po dlouhé době, teoreticky po 10 rokách, jsme znovu obnovili vlastně činnost lyžařského oddílu a letos jedeme třetí ročník ski kritéria maratonu 2-hodinového klasickou technikou. Kdo všechno se může zúčastnit a který účastník je dnes nejstarší? Závod je veřejný, závodu se můžou zúčastnit všichni, kteří přijdou, nemusí posílat přihlášku, závod vždycky půl hodiny před startem. Nejstarší účastník závodu je 75 roků, závodník z Valašské Bystřice. Jak je tvořena trasa? Trasa je tvořena na krátkém okruhu, 2,5-kilometrovém. Je to zajímavé pro závodníky. Závodníci objíždějí několikrát okruh, to znamená zhruba 30krát objíždějí okruh, najíždějí za 2 hodiny asi 35 kilometrů. Je to atraktivní pro diváky. Kdo bude mít letos největší ambice na úspěch? No, asi pravděpodobně, jak vidím ten závod, jak probíhá, tak asi znovu vyhraje závodník z Rožnova Petr Bayer, protože je to bývalý reprezentant biatlonu a prozatím je v dobré kondici, když přesáhnul 30 let.
Co dále chystá lyžařský klub ve Veřovicích? Lyžařský klub chce znovu obnovit, znovu tradici běžeckého lyžování. Tady byla taky tréninkové středisko mládeže, ale znovu bychom chtěli navázat na bývalou na tradici, která byla díky pochopení z firmy Alve, která vlastně ten má zájem sponzorovat lyžařský klub ve Veřovicích. Chtěli bychom nadále navázat znovu na tradici a zveme všechny, kteří mají zájem o lyžařský sport a běžecký sport, protože každý večer tu máme vlastně kolečko, které máme fit kolečko, které je osvětlené, takže můžou všichni zájemci si zaližovat kdykoliv večery z okolí Kompřivnice, okolí celého Novojčínska. V úterý 17. února se sešli zástupci kopřivnických sportovních klubů při dalším kole jednání občanského sdružení. Dosavadní 4 setkání nepřinesla nic nového. Jak dopadlo 5. setkání? No, tak já jsem rád, že na tom 5. setkání jsme se konečně pohnuli z místa. Došlo k ustavující schůzi, ke schválení stanov. Ten návrh těch stanov, který byl, tak se trošku pozměnil. Byly tam nějaké pozměňovací návrhy a vlastně došlo k založení tohoto sdružení kopřivnických sportů. Na tomto jednání nebyli přítomní zástupci města, brali jste v potaz jejich možné připomínky? Takže ze zástupců města pan starosta se omluvil pro nemoc, paní Podolská taky, ale byli tam členové zastupitelstva pan Veselý, paní Pešlová a pan Maron. Jak se tedy nové sportovní sdružení bude jmenovat a jaké budou mít úkoly a funkce? Takže bude se jmenovat Sdružení kopřivnických sportů a úkoly, především úkol číslo 1 je sestavit nějakou koncepci sportu, vztah sport město, vztah tohleto sdružení správa sportoviš město a funkce bude zvolené 7členné kolegium, taková 7členná pracovní skupina, no a to v podstatě dojde až na valné hromadě. Jaký úkol bude mít správa sportoviště, která v dosavadní době fungovala jako spojka mezi městem a sportovními kluby? No právě, že správa sportoviště fungovala jako spojka, bylo to dost nešťastné řešení, takže měla by se věnovat pouze správě těch sportovních zařízení. No a co se týče vztahů sportovních klubů a město, by mělo v podstatě zastupovat teď tohleto sdružení a zástupci tohleto sdružení. Když jste se poprvé sešli, mluvili jste především o financích. Jak se vykrystalizovala tato otázka? Takže já si myslím, že právě celé ty 4 sezení předtím se nepohnuly z místa, protože se řešila otázka peněz, rozdělovaly se peníze, které nejsou, které nikdo nemá, ale už se dělili, jestli nejvíc dostanou házenkáři, nebo hokejisti, nebo gymnastky, nebo kdokoliv jiný. Právě my jsme se včera oprostili toho problému těch peněz a soustředili jsme se především na smysl toho sdružení v tom konceptu sportu, vztah sportovní organizací k městu, protože ty peníze jsou sice na prvním místě, ale když žádné nejsou, tak se nemůžou žádné rozdělovat. A myslíte si, že nějaké budou? Tak bylo naznačeno z města nebo od zastupitelů města, že tohleto sdružení by mělo šance získávat různé finanční podpory z ministerstvech formou nějakých grantů, že to jsou prostě peníze, na které si normální sportovní kluby nemůžou šáhnout a město na to nemá nějakou složku, takže si na ty peníze šáhnout v podstatě nemůže taky. Před rokem se u příležitosti vzpomínky na Tomáše Garrigua Masaryka uskutečnila akce, která dalece překročila hranice našeho regionu. Vzpomínková slavnost, kde byly konfrontovány názory našeho prvního prezidenta se současnou realitou, bude mít letos pokračování. 13. března 1998 se v Kulturním domě bude debatovat na téma demokracie. Účast přislíbili zástupci kanceláře prezidenta republiky, redaktoři Rádia Svobodná Evropa, poslanec Jan Ruml a řada dalších významných osobností. Na 260 stranách nové knihy, nazvané Kopřivnice v historických dokumentech, najdete ucelený přehled o vzniku, vývoji a rozmachu našeho města. Autorem publikace je Jiří Tichánek, který zhromáždil veškeré dokumenty a fotografie, které se váží k historii Kopřivnice a doplnil odborným komentářem. Historie Kopřivnice je zde zmapována od prvopočátku, kdy byla Kopřivnice bezvýznamnou vesničkou, přes obrovský rozkvět v 19. století, po založení továrny na majoliku a kočárovny až po současnost.
Kniha určená k propagaci města bude vydána v počtu 1000 kusů při oslavách 50. výročí povýšení Kopřivnice na město. Do výběrového řízení na grafické zpracování a vytištění knihy se přihlásilo 6 firem. Městská rada na doporučení komise osloví Radovana Goje z Ostravy a Kopřivnické Deviro. Přestože cena nebyla prvořadým kritériem při výběru vydavatele, nyní se mezi oběma firmami rozhodne na základě cenové nabídky. A nyní ve zkratce. Výpadek elektrického proudu, který překvapil občany v úterý 3. března v odpoledních hodinách, se netýkal pouze Kopřivnice. Bez elektriky zůstal celý okres Nový Jičín v důsledku poruchy přívodu vysokého napětí z Ostravy. Nepředvídatelná nehoda postihla v pátek 27. února pracovníka firmy Slumeco při ořezávání větví na zahradě u základní školy Emila Zátopka. Uřezená větev se zapříčila do koše vysokozdvižné plošiny a ten se utrhl od ramene. Pád z výšky 10 metrů způsobil Františku Chromečkovi zlomeniny a závažné poranění ledvin. 3. března 1998 uplynuly 4 roky od předčasné smrti legendy české hudební scény Karla Kryla. Novojičínský rodák má svou pamětní desku v Janáčkových sadech v Novém Jičíně. I do Kopřivnice by měla dorazit putovní výstava fotografií Naše Beskydy. Od 1. února si zdokumentovanou zdevastovanou přírodu z pozůstatky těžby uhlí v okolí Karviné mohou prohlédnout v Trojanovicích. Autory expozice je sdružení Koalice za přírodu Beskyd. Řekni mi, co jíš, a já ti řeknu, jak možná dopadneš. Možná i toto je jedno z témat přednášek o zdravém způsobu života. Přednášky byly zahájeny v úterý 3. března ve Štramberském kulturním domě. Mnozí lidé si už skutečně uvědomili, že záleží na tom, co dělají, jak jedí, jak se pohybují, na tom, jak žijí, závisí to, jak dopadnou. Co byste jim poradil vy? Co jim poradíte na přednáškách? Tak Společnost Život a zdraví, která je organizátorem těchto přednášek, chce ukázat na jednoduché léčebné prostředky, které vlastně každý člověk má k dispozici. Jako je pohyb, sluníčko, voda, vzduch, důvěra také. A to je něco, co má k dispozici každý. Myslíte si, že je třeba kvůli toho pořádat přednášky, že si to v dnešní době každý neuvědomí? Tak zdravotnického světa není nikdy dost, samozřejmě. Čím tady zahajujete cyklus přednášek? Cyklus přednášek zahajujeme tím, co považujeme v dnešní době za nejdůležitější ze všech tady těchto oblastí, a to je oblasti výživy, poněvadž se domníváme, že pokud by se nám podařilo dosáhnout skutečných změn ve výživě, zvýšit pohyb a odstranit některé toxické závislosti jako alkohol a kouření, tak podle moderních výsledků máme v rukou asi 70% všech příčin nemocí my sami. Vy tady máte i kratinkou, malinkou ochutnávku. Můžeme nakouknout pod ty ubrousky, co se pod nimi skrývá? Dnes je to skutečně jenom krátká ukázka, poněvadž většinou v závěru těch cyklů ukazujeme takovou bohatší přehlídku. Dneska je to zaměřeno na celozrnné obilí, poněvadž považujeme v oblasti výživy celozrno za jádro vlastně naší výživy. Mnozí vám budou oponovat, že přece jenom to maso ve stravě být musí. Co vy na maso? Samozřejmě, že oponenti byli, jsou a budou i v budoucnu, ale domníváme se, že vzhledem k různým jiným negativním látkám, které se kumulují dneska zvláště v živočišné oblasti, se bez tohoto masa obejdeme. Vy byste měli především na tyto přednášky přitáhnout především mladé, protože pro ně je nejdůležitější začít rovnou se zdravým způsobem života. Jak to chcete dokázat? Určitě. Možná, že to, že tady hovoříme s vámi, je to jedna z cest, že bych chtěl pozvat teda mladé obyvatele Štramberka a Kopřivnice, aby zde přišli do kulturáku, do Štramberka, každé úterý, vlastně celý březen. A dodal bych ještě, že ten seriál přednášek není zaměřen jenom na to zdraví těla, ale chceme mluvit o zdravém myšlení, o zdravé životní orientaci, prostě o zdraví jako o komplexním celku, protože naše společnost propaguje takzvaný holistický pohled na člověka, to je celostní pohled, že myšlení, fyzické projevy, že to je všechno svázáno. Nakonec dneska moderní medicína zná termín psychosomatické nemoci. To jsou nemoci, které mají tělesný projev, ale jejich původ je kdesi v myšlení, v cítění, v tom, co člověk prožívá.
Vystoupení známých komiků Karla Šípa a Petra Novotného v Kopřivnickém kulturním domě v úterý 3. března bylo pojmenováno příznačně Letí Šíp s Novotným. Oba známí protagonisté doslova a do písmene vpadli na jeviště kulturního domu o 10 minut později. Televize Kopřivnice, jakou omluvu máte připravenou pro diváky? Čeká vás vyprodaný sál? My jsme hráli ještě v jiném tom a pršelo, ale máme jenom 7 minut zpoždění a jdu rovnou na jeviště. Dobrý den i na další opozdělce. Prodaný sál, dobrý večer. Jak se těšíte do Kopřivnice na vystoupení? No strašně, akorát máme to komplikovaný, že jsme přejeli teďka z Holešova. To je omluva nebo výmluva? Není to výmluva, takhle to bylo zorganizovaný a my jsme jeli, jak jsme nejrychleji, co měli a snad se na nás ty lidi nebudou zlobit, že trošku později začínáme. Oni se nezlobí, oni určitě čekají, že jim to vynahradíte. Jak došlo k tomu, že jste vlastně spojili takový dva komici svůj program dohromady, vystupujete každý samostatně? Jo, prostě jsme se domluvili, že bychom to mohli zkusit a tak jsme to zkusili, na tom není nic složitýho. Tak už nebudu zdržovat. Dobře, děkuju. Kopřivnická městská liga v ledním hokeji si drží prvenství v České republice, co se týče počtu zúčastněných družstev. Dle sportovců pátek 27. února se stal příležitostí, kdy si nejlepší z těchto sportovců převzali své trofeje. Kopřivnická liga definitivně skončila. Jaký je celkový počet zúčastněných družstev? V naší městské soutěži amatérů v ledním hokeji se v letošním ročníku zúčastnilo celkem 21 družstev, což je republikový rekord. Kdy byla liga zahájena? Liga byla zahájena záhy v měsíci září, protože celkově bylo odehráno 80 utkání, to znamená týdně 4 až 5, což je obrovské penzum i na kapacitu Kopřivnického zimního stadionu. 21 družstev, to je vysoké číslo, odkud tedy hokejisté byli? Aha, my sice to nazýváme jako městskou ligou, ale prakticky se zúčastnila družstva ze 3 okresů. Z okresu Nový Jičín, Frýdek Místek a Vsetín. Když už jste u těch men, kdo si tedy odnese, zasloužil trofeje, kdo si zasloužil zlato, stříbro, bronz? Paradoxem, že letošní titul odchází vlastně do sousedního okresu, protože zvítězil hokejový klub Zavadilka, což je Motorec známý na prostřední Bečvě, to znamená okres Vsetín. A akorát postup do prvé ligy, to znamená vítězství ve druhé lize, získalo družstvo z našeho okresu, což je Petřvát. Na druhém místě pak a třetím skončila družstva z našeho okresu, to je družstvo Rivals a Bonver, to jsou družstva místní. Když počítáte celkový počet vstřelených branek, znáte toto číslo? Bohužel, ale jedna taková zajímavost, že nejvíc branek obdržel Frýdek, jako dostal, jo, 99, což je jako slušná bilance, ale zase na druhou stranu máme tady, řekl bych, následovníka Haška, vyhlášeného nejlepšího brankáře právě ze Zavadilky, Radka Rohana, na 10 utkání 9 obdržených branek, což je slušný průměr. Když srovnáte tyto hokejisty s druhým, s družstvem mužů, kteří hrají v druhé národní hokejové lize, jak je to z hlediska kvality? No, chtěl bych říct, že samozřejmě kvalita se nedá úplně srovnávat, ale v této lize startují vlastně bývalí hráči, ať již z Kopřivnice nebo z toho nejbližšího okolí, takže to není amatérská liga v tom pojetí, že by to byli prostě nehokejisté. Jsou to v podstatě původní hokejisté a tato soutěž nahrazuje někdejší soutěže ČSTV, protože ty neexistují. Jo? Třeba takový Petřvát nebo Příbor, to jsou družstva, která kdysi hrála pravidelná hokejová utkání soutěží ČSTV a dneska hrají tady tyto amatérské soutěže. Ty nádherné poháry, které vítězi přebírají, jsou putovní nebo jim zůstávají? Tak hlavní cena je putovní pohár starosty města Kopřivnice, inženýra Jalůvky, a jinak a ostatní ceny jsou od sponzorů Moravosport, taky ten ročník se nazývá Moravosport Cup a obdrží to prvá 3 družstva, ty pěkné poháry, včetně 3 nejlepší jednotlivců, co znamená střelce, krále střelců, nejlepšího brankaře a obrance. Sport, ve kterém se preferuje především ticho k soustředění, šachy, má svou tradici i v Kopřivnici. Jak dlouho už se píše kronika Kopřivnického šachového klubu? Píše se asi 55 let od založení. Jaká je vaše výkonnostní třída vašich hráčů a vašich členů? No, nejlepší hráči mají kandidáta mistra. Máme spoustu jedniček, dvojek a trojek. Kolik máte členů? Máme 45 členů v našem oddělení.
Šachové hodiny a šachovnice, je to veškeré vybavení hráčů, kteří přijdou na turnaj, nebo je třeba ještě něco navíc? No, hlavně ty vědomosti, protože dnešní doby bez počítačů se už skoro šachy rád nedají na velké úrovni. V sobotu 28. února se ve vaší klubovně odehrálo další kolo mládežnické ligy. Jaké jsou pravidla této ligy a kdo se jí může zúčastnit? Může se jí zúčastnit každý, kdo je členem nějakého kroužku, oddílu nebo nějaké školy. V našem okrese maximálně třetí výkonnostní třída a do 15 let. Co všechno musí udělat dítě nebo člověk, dospělák, který by se chtěl přihlásit do šachového klubu? No, u nás v Kopřenici stačí přijít do domu a dětí mládeže v Kopřenici, tam se přihlásil a tam máme kroužek, který už tam je od založení domu a dětí v Kopřenici. Je kolik let je nejmladšímu členovi dnešní ligy, dnešní soutěže? Je 9 let. Tomáš Dohnálek patří mezi mladé nadějné šachisty na okrese. Z Fulneku, kdo tě dovedl k šachu? Dědeček, on umí hrát šachy, tak mě to naučila paní Čima, to je od babičky spolu bydlící, tak ten mě k tomu přivedl vlastně. Máš 9, jak dlouho už to hraješ? Od 5, myslím, takže 4 roky. Kdo je tvůj největší vzor? Máš někoho, či šachové partie si pročítáš a znáš všechny tahy na spaměť? No, všechny sice ne, ale začátky některé znám. A jak dlouho ti tak trvá průměrně jedna šachová partie? Záleží jaká. Když máš těžkého soupeře, tak asi dlouho, že? No, to jo. A máš těžké soupeře? Občas jo. Podivný přístroj zvláštních rozměrů a ještě zvláštnějšího využití je již několik let uložen ve sklepní chodbě Kopřivnického kulturního domu. Masivní dřevěná bedna, kterou před 6 lety přestěhovalo ze závodního klubu v parku 6 zdatných nosičů, je jen půl metru široká, za to 3 metry dlouhá. Obsahuje přístroj sovětské výroby zvaný stereoskopický zaměřovač, který ještě 5 let po válce sloužil u protiletadlových baterií jako dalekohled. Tyto vyřazené vojenské prostředky rozdávala před 11 lety hvězdárna ve Valašské Meziříčí a astrologický kroužek v Kopřivnici chtěl optiku využít při výstavbě pozorovatelny ve Štramberku pod Bílou horou. Po změně režimu však najednou nebyl k dispozici ani pozemek, ani finance. Představa astronomů instalovat monstrum na střechu kulturního domu je scestná, neboť střecha objektu je tak špatná, že 6-metrákový kolos by se v zápětí propadl zpět do sklepa. Tyto optické systémy jsou instalovány na několika místech Čech a Moravy. U nás nemáme ani prostor, ani potřebný milion, který by si vyžádalo vyčistění zrcadel a obnovení funkcí. Do posledního místečka byl obsazen Kopřivnický zimní stadion opět v sobotu 14. února. Kopřivnickým hokejistům se postavil zdatný soupeř, Novojičínský hokejový klub, toho času v tabulce třetí. První vzájemné měření sil hokejistů Kopřivnice a Nového Jičína ve druhé lize na Novojičínském ledě skončilo naší porážkou 4-6. Odvetnému zápasu v Kopřivnici, kde domácí slibovali odplatu, předcházela velká reklamní kampaň, včetně předprodeje vstupenek. Na prestižní duel přijelo téměř 1000 fanoušků z Nového Jičína a celý stadion byl pod dohledem státní a městské policie. Ti ovšem neměli během celého utkání žádný vážnější důvod k zásahu. První třetina, která se nesla ve svižném tempu, se pořádně protáhla díky vypadnutému plexisku u trestné lavice. Skóre otevřeli domácí a to byl zároveň i poslední puk v síti hostů. Až do konce zápasu byla zřetelně cítit převaha Nového Jičína. Řada přesilovek zůstala nevyužita. Volné bruslení se střídalo s drobnými šarvátkami a postupný se stav upravil na zasloužených 4-1 pro Nový Jičín. Mnozí zklamaní fanoušci, kteří věřili, že Kopřivnice potvrdí své ambice a uhraje alespoň bod, odcházelo z hlediště zklamaně už v polovině třetí třetiny, kdy bylo definitivně jasné, že body do tabulky si odveze Nový Jičín. Hudba, která je řazena do šuplíčku historický folk, zněla v Kopřivnickém kulturním domě v úterý 17. února. Jejími interprety byla ostravská skupina Kalata.
Vy jako kapela jste se údajně narodili několikrát. Co je na tom pravdy? Je to pravda, je to pravda. Poprvé se kapela zrodila zhruba v roce 1980. To bylo 6 studentek pedagogické fakulty. Po státnicích se samozřejmě kapela rozpadla, no a nový zrod začal někdy kolem roku 86. To nebylo ještě životaschopné, ale v 87. jsme se sešli v podstatě v tomhletom, téměř v tomhletom složení. A takže děti už to spolu držíme. Takže dětské kručky nebyly jednoduché asi, že? No tak jistě, že nebyly, protože jsme se hledali jsme svůj výraz, hledali jsme svůj styl a hledali jsme, čím bychom se odlišili od ostatního světa vlastně hudebního. Jste zařazeni do skupinky historický folk, je to ono nebo je to trošku o něčem jiném? Správněji by to asi mělo znít historizující folk a folkloristé tomu říkají folklorismus. Hrajete nejen česky, i francouzsky, anglicky, španělsky, jak se dalo poznat z vaší produkce. Víte o tom, že tady v hledišti byli i Francouzi, kteří vám určitě rozuměli? Víme, ale nejsme si jistí tím, zda nám rozuměli. Odkud čerpáte pro svou tvorbu, kde berete zdroj inspirace? No, zdroj inspirace je v nás svým způsobem. Je to těžké říct, odkud. Marcela má určité znalosti, co se týká archivu, knihoven, je to knihomolka. Holka. No, čili ona vždycky něco jako naťukne nebo doporučí, no a my už z toho vytvoříme ten zbytek. Vy ke své produkci nepotřebujete spoustu elektriky, který nástroj je u vás nejhlučnější? No, nejhlučnější možná je tady bukál, na který jsem hrála až ke konci, Marcela tady ukáže. Někteří ho nemají rádi v Kalatě, ale já ho mám ráda. Takový zvláštní zvuk. No, pravda, musela jsem se na to naučit hrát a někdy mě i tekla krev na tomhle nástroji. No a potom máme úplně nový nástroj, to je tady, to by Jindra mohl představit, ten máme úplně nejnovější. To se líbí všem, podle toho pytlíku. Je to burdenová píšťala s měchuřinou, vyrobil nám ji jeden pán z Valašska. Já nevím, jestli můžu říct, kdo nám ho ji vyrobil, jestli to není nějaká nekalá reklama. Byl to pan Čík z Rožnova. Je to velmi takový sympatický a nadšený člověk a nejenom, že člověk si u něj koupí nástroj, ale i si s ním popovídá o muzice a o Let's, čili to je náš nejnovější nástroj a poprvé dneska měl premiéru a naštěstí teda na tom koncertě se i ozval, jako nebyli jsme o tom úplně přesvědčeni, že v té písni se opravdu ozve. A ještě k vašim současným zkušenostem vystupujete i v zahraničí, co chystáte do budoucna? Tak vystupujeme v zahraničí, byli jsme v Německu, teď se opět chystáme do Rakouska, vlastně za 14 dnů tam jedeme na takové kratší turné na 4 dny. No a já myslím, že i ve Slovensku jsme byli, na Slovensku jsem tam, ale především u nás v Čechách.